No to o Diegovi přece. Má dost peněz na to, aby platil za mé léčebné výlohy. Právě izvětšilo. Dělal revoluci. Nedokáže beze mě žít. Mohl se zbláznit. A hladil bradavky, dokud ho nezačala prosit, aby přestal. A můj úspěch v Paříži, to bylo to, co mého milého Diega žralo ze všeho nejvíc. Trocký byl náš přítel. Je to ďábel. I když nevypadá zrovna nejlíp, je inteligentní. Klidně si ji vem, ale neříkej, že jsem tě nevaroval. Klidně si ji vem, je to ďábel, ale neříkej.